První neděli adventní využilo mnoho obcí a měst k rozsvěcení vánočního stromu. Nejinak tomu bylo v případě Slavkova pod Hostýnem. Rozsvěcování vánočního stromku je po čtvrté, přerušil nám to covid, takže 2 roky to nebylo. Pod taktovkou základní a mateřské školy byl nachystán vánoční jarmark, plný krásných rukodělných výrobků. Děti si pod vedením svých pedagogů nachystali i vystoupení. Připraveno bylo také něco dobrého. Na pochutiny, což je svařák a slavkovský punč. Atmosféru poté doplnilo uskupení trubačů z Bukoviny. Společné odpočítávání poté značilo jediné, že obecní vánoční strom může být rozsvěcen a vánoční kouzlo může začít. To děti pocítili na vlastní kůži, když svá přání Ježíškovi vypustili k nebesům. Všem obyvatelům, aby se jim ve Slavkově krásně žilo, ten vánoční čas nebo adventní čas, aby prožili v klidu, potom vánoční čas v kruhu rodiny a samozřejmě nejdůležitější je to zdraví, aby jsme se zas příští rok tady všichni ve zdraví sešli. Krásnou součástí této akce je vystavený betlém. Betlém začal zdobit ze své vlastní vůle pan Vinklárek, který se přistěhoval před nějakýma 8 letama do Slavkova. Každý rok ho zvětšuje, dokonce jsme jako zastupitelstvo mu dali glejch na ponocného, takže v adventní čas chodí po obci večer a troubí hodiny do 10. hodiny. Advent nám právě začíná. Tady ten betlém momentálně dělám 5. rok, to je po 5., co ho tady vystavuju. Můj první betlém byl vlastně malý, aby viděl jenom pár lidí a řekli, že je škoda, aby to nevidělo víc lidí. Tak jsem začal dělat pomalu větší, každým rokem jsem zvětšoval, až jsem se dostal do této podoby. Za výrobou stojí mnoho měsíců práce a zhlédnout vše můžete až do 3 králů. Nejnáročnější byl vlastně kostel, který je dělaný kostel, potom betlém, protože ten betlém je složitější práce a původně to mělo být mechanický, ale k tomu jsem se nedostal. A vlastně zvonit, nejhorší byla, nejvíc práce mi dala zvonice. Ta je teda dělaná pomalu z jednoho kusu a to mě dělalo největší problémy. Ze Slavkova pod Hostýnem Markéta Plačková.